máme teda po nový dobu jednu přednášku s panem Danielem Macíkem, který je z firmy CPI IPITEA, kde má něco o svém pohledu na realitu v Ústeckém kraji. Děkuji za slovo. Děkuji za pozvání, ke kterému přišlo tak trošičku náhodou. Já bych vám v dnešní zhruba půlhodinové prezentaci následně řízené či neřízené diskuzi chtěl prostě vysvětlit situaci jednak na trhu bydlení jako takové, že existují dvě formy toho, jak bydlet, že existuje forma vlastnická či nájemní a potom se zaměříme taky na situaci, kdy člověk chce investovat, nerozhodne se to investovat do komodit či nějakých jiných cenných papírů, ale rozhodne se to investovat do bydlení, tak bych stručně popsal situaci, respektive výhody a nevýhody toho rozhodnutí a myslím, že diskuzí to nějakou zakončíme. Co se týká mojí profesní historie, když začnu co je nejčerstvější, tak jsem ve společnosti CPI IPITI, působím v podstatě 6. rokem na pozici ředitel společnosti, nebo teďka na pozici ředitel obchodníku a sales marketing. Předtím mám zkušenosti z retailového bankovnictví 8 let, kdy jsem v podstatě kromě řízení pobočkových sítí byl také člověkem zodpovědným za hypoteční centrum v Praze, které dělalo obrat zhruba 400 milionů korun ročně, takže i o té investici do toho bydlení a výhod a nevýhod se mi v životě dotklo dost. Primárně jsem samozřejmě nepřišel dělat až tak úplně promo s naší společností CPI IPITI, ale já s ní samozřejmě začnu, protože tam odsud i ty zkušenosti hlavně z toho nájemního bydlení jsou. Společnost CPI IPITI vznikla v roce 2010 funkcí několika, zhruba 5 společností, které jsou rozházené po celé České republice. V současné době má obchodní obrat zhruba 1 miliardu, má 10-11 tisíc nájemců a přes 1000 domů v 5 regionech a 15 městech České republiky. Společnost CPI IPITI poskytuje nájemní bydlení v podstatě komukoliv podle určitých kritérií. Jako bance, když si žádáte o úvěr, tak samozřejmě musíte projít scoringem, to znamená, když si žádáte o nájemní bydlení, musíte splnit určitá faktická kritéria, abyste prošli dál a to svěřené naše aktivum jsme tomu nájemci mohli dát a měli garanci, že bude schopen dostát závazku, takže nic jiného než tady ty faktické věci v podstatě nerozhodujete. Je to samé jako s úvěrem v bance, kdy banka musí mít taky záruku, že když o ten úvěr žádáte, že máte určitou schopnost ten úvěr splácet. Společnost CPI IPITI je druhým největším poskytovatelem nájemního bydlení v České republice. 10 000 byty před náma už je jenom pan Bakala ze společností RPG, jak chceme, který má bytů 40 000, které kdysi zprivatizoval od státu, potažmo od Ostravsko-Karvinských dolů. Tak. Jak funguje v podstatě společnost CPI IPITI? Dá se říct, že naprosto jednoduše je organizovaná jako každá jiná obchodní společnost, jejímž hlavním driverem je spokojenost klienta, u nás je to nájemníka. To znamená, že má, vidíme, webové stránky, to znamená, funguje tam klasický marketing, funguje tam péče od klienta, je tam pochopitelně účtárna, jsou tam pánové ze správy nemovitostí, kteří se starají pečlivě o ty domy, o ty byty, o ta aktiva, aby byla v pořádku, aby ta hodnota toho akcionáři se neustále zvyšovala. Má to samozřejmě svůj management, své budžety, P&L, všechno, co si dovedete v tom ekonomickém směru představit. Pochopitelně jsme akciová společnost, to znamená, už z principu jsme společnost ustavená k tomu, abychom vytvářeli zisk. Co se týká nějaké krátké historie, nebo historie, co se týká obchodních výsledků, tak musím říct, že díky tomu, a k tomu se dostaneme dál v detailech, že nájemní bydlení se dostává opět do
diskuze veřejnosti a získává v oblibě posledních let má růstovou tendenci, což je v pořádku, a to si asi každý investor přeje, když někam investuju. To myslím teďka v podobě majitelů, třeba doktora Vítka, který vlastní tuhle společnost a akcionářů, tak ta návratnost tam určitá je. Není pochopitelně dramatická, k tomu se asi dostaneme, ale ta návratnost tam je a to je přesně tak, jak si to představuji. Tak, jaké máme typy bydlení obecně? Jak už jsem říkal, máme vlastnické bydlení a to nájemní bydlení. Já nejdřív představím to vlastnické bydlení, potom se dostanu k nájemnímu, protože to vlastnické bydlení má více k tomu, co vás zajímá, a to je, jestli je to investice, není to investice, jak je výhodná, kde je výhodná, kdy se mi nejrychleji vrátí a jaká rizika jsou s tím spojená. Dá se říct, že vlastnické bydlení bylo do 90. let něco nepředstavitelného, on si to z vás tady asi nikdo nepamatuje, kdy v roce 89 došlo k nějaké události, kdy všichni vlastnili všechno, nikdo nevlastnil nic a najednou všichni chtěli něco vlastnit. Jo. To znamená, já bych chtěl byt, já bych chtěl dům, já bych chtěl novej, takže začalo se stavět, banky začaly poskytovat hypoteční úvěry a developři jeli jak nejlíp mohli, ale díky tomu, že v podstatě ten trh s byty nájemnými, kdysi co vlastnili jenom velké továrny, Setuza, Chemička, Škoda Mladá Boleslav, když to připodobním, taky vlastnili města, vlastnili velká portfolia bytů, ty pronajímali svým občanům. To se následně zprivatizovalo po velkých klastrech, po velkých balících a jednotliví vlastníci, kteří to mají, tak to samozřejmě pronajímají. Ale 20 let, je nutno říct, že 20 let vláda neudělala podmínky k tomu, aby se uvolnil ten trh s byty, protože měla strach, co to udělá ze sociálních situací, když najednou řekneme, až měj nájemný za kolik chceš. Takže dalších 20 let, když jste třeba zdědil dům, rozdělil jste 4 nějaký domy v Plzni nebo v Praze, následkem restituce, no jste je koupil, ale teďka vláda vám zakázala, abyste dával nájemný, jaký chcete. To znamená, vy jste si nemohl učit nájemný, vy jste tím pádem nemohl do toho objektu investovat a 20 let trvala tato mizérie až do roku 2010, kdy jenom stát určoval po korunách, kolik může ten opravdu vlastník zapsaný v katastru nemovitostí chtít od toho nájemce, jaký může chtít nájemný. Tím pádem do dlouhé doby to vypadalo tak, jak to vypadalo. Ale já nevím, jestli to říkal, ale to nefungovalo takhle všude, ne? To regulování nájemní bylo jenom v některých částech republiky, nebo to bylo všude? To fungovalo určitě všude, akorát se po určitých vlnách uvolňovalo to nájemní a po určitých vlnách, respektive po určitých městech a regionech, byly rozdílné ceny. Jinak to v podstatě fungovalo úplně všude. Byla pokrytá celá Česká republika, nešlo vyjmout Olomoucko, tam si dělejte, co chcete, Praha, tu bude radši regulovat, Ústí tak jo. Ono to bylo po regionech a ty regiony měly jiné ceny toho nájemního na metr čtvereční, který určoval ten stát. Ty ceny vycházely z nějakých znaleckých posudků, které zase vycházely z ceny pozemků v době před 20 lety. Takže takový... To byla jenom horní hranice nebo i dolní? Nebo striktně daná cena? Nejdřív se udělal, dejme tomu začal ten D, domy se prodaly a vláda řekla, sakra, to musíme regulovat. Tak jak to uděláme? No musíme nasadit nějakou startovní láhev, to je přesně na to narážíme. Jak to uděláme? Uděláme v regionech posudky. Takže znalci soudní dělali podle bonity regionu, podle bonity místa různé posudky, které vycházely z ceny toho pozemku v danou dobu, v daném místě, v daném regionu a z toho třeba vzniklo, že v Ústí nad Labem začínali s 17 korunami na metr čtvereční, v Praze dejme tomu na 45, jo, to je ono asi, na co chcete slyšet odpověď. V Olomouci to bylo na 36, takhle různě, takže tak jako disproporčně vzhledem těm sociálním situacím v tu dobu se to pohybovalo nahoru, ale už se zvyšovalo vždycky, bylo jasně daný, o kolik se to může zvýšit a na kolika to za těch 20 let skončí. Takže Praha skončila na, já nevím, 108 korunách za metr nebo 128 korunách, jo, což když si vezmeme jako pohled na tržní situaci, tak byla třeba 115. A Ústí skončilo na 27 za metr, takže 100 metrový byt jste měl za 2700 korun. Takže prostě to byla paráda, ale ten nájemník, ten vlastník z toho nic nevybral a nic nemohl popravit. Takže takhle to je. Tak, kdy nemá vlastník
kdy nemá vlastní, jakoby byl o něco méně. To znamená, to vlastnické bydlení vlastně každý jako chce, aby se odlišilo od těch ostatních. Já mám, je to věc statusu. No, lidi si říkají v České republice, je to věc statusu, já musím něco vlastnit, protože ten, kdo vlastní, tak něco znamená. Je to něco jako s autem, kdo má lepší auto, tak jako chce jako posunout trošku vejš, že něco znamená. Znamená v České republice situace, kdy dá se říct 80, podle Pareta 70-80% lidí vlastní bydlení, vlastní 20-30% je v nájmu. Na západě Švýcarsko, Německo, Finsko, tak tam je to obráceně, kdy de facto 20-30% lidí vlastní, protože je fakt drahý, a 70% obyvatel je v nájmu. Nájemní má nesporné výhody, to si řeknu o tom. Takže u nás je trošku obrácená situace. Protože developři stavěli, protože lidi v regulovaném nájmu si ty byty drželi za 20 Kč na metr, ale pronajímali to za 60, tím pádem mohli, i když měli svůj domek. Takže takhle se uměle vytvářel nedostatek bytů na trhu, až pak prostě nastala deregulace toho nájemního, uvolnilo se to, lidi začali utíkat z těch bytů, kterých je opravdu dostatek, a developři najednou mají taky z tohohle důvodu spoustu neobsazených bytů. To právě nastal ten zlom 8 na 10. Takže už neexistuje žádná regulace? Ne, regulace nájemného absolutně neexistuje. Pak nastal do toho obrovský projekt, kdy my jsme konkrétně museli přesvědčit 8 000 klientů, že je tady určitá situace, kdy se to mění a jim to třeba stouplo o 100, o 200%. My platili 25 a teď by měli platit 70 Kč. Takže my jsme to dělali, jsme to rozpouštěli do 3 let, takže skokovitě jsme to různě navyšovali a byla to situace velice zajímavá, nicméně se zvládla. Jak jsem říkal, vlastnické bydlení jako potřeba. Primárně není pořizováno spekulativně, aby člověk vydělal. Buď můžete to vlastnické bydlení mít, já chci bydlet, jak jsem říkal, a teď mi ani nenapadne nájem, nechci nájem, přece nejsem sociálka, abych šel do nájmu, ale já chci něco vlastnit, fajn. Takže tam nějak moc nespekuluju, že by se mi to mělo někdy vracet, a dá se říct, že to uvažování je takový existenciální, že chci bydlet a chci mít kde bydlet, mít to hnízdo, aby mi ho nikdo nevzal, je to přece moje. Jo, takže nějaká racionalita, že je tam hypotéka, že jsou tam rizika rozvodu, dělení majetku, realizace zástavy, nákladových úroků a spoustu věcí s tím spojených, prostě neflexibility vůbec tady ty záležitosti. Že já se nehnu z toho bydlení, pokud se něco stane, do té doby, než mi to povolí banka, než to budu zaplatím, no, je to poměrně komplikovaný. A pak druhá věc, druhá varianta je vlastnické bydlení jakožto investice. To je, řeknu, mám buď volný kapitál, nebo si na to půjčím, já zainvestuju, musím vědět kde, za co, a jako existují případy pochopitelně, kde se to vrací, ale zase to long term, je to dlouhodobý. Investice do objektu, který pronajímám, není krátkodobá návratnost, tam má krátkodobou návratnost určitě. Jako potřeba, takže tady už jsem to shrnul, výhody a nevýhody druhů financování. Tak samozřejmě bydlení, který si chci pořídit, tak buď pořídit hypotéku, a v tu chvilku musím počítat s tím, že to není hned, že ten úrok opravdu není 5,3 do 1,9, tak banka deklaruje, ale to je spíš marketingová záležitost, kde se to většinou týká fixace úrokové sazby na 1 rok. A když máte otočku, tak vám udělají scoring, to máte za 4,9, jo, ale to člověk neví a ženou hlavně ideální je samozřejmě koupit to za hotový. Když chci bydlet, nechci mít náklady s tím spojený, nechci být omezovaný ve vlastnickém právu, protože musím princip účelové půjčky, což je hypotéka nebo stavební spoření, je, že dáte ten objekt, který je financovaný bankou, do zástavy. Že? Takže tam jste do doby splatnosti té investice, respektive ty půjčky, vázaný určitými podmínkami a ty prostě musíte splnit do té doby, nebo to prostě nemůžete prodat. Když to kupujete v cashi, tak se v podstatě rozhodnete kdykoliv a ten objekt prodáte. Potom takový problémy, když si to vezmu na hypotéku nebo na úvěr, tak jsou samozřejmě
společné jmění manželů. Když jsme spolu, teď jeden už nechce, tak se musím rozvádět. Tak když se chce rozvádět, musím jít do banky. Jo? Hlavně se musím rozvíjet, nebo se dohodnout. Takže se dělení majetku, přepis hypotéky. Teď zjistíte, že ta celá banka spočítala, že stačíte ve 2 lidech, když si počíte milion, tak na to stačíte s platem ve 2 lidech a najednou ono to přepíše de facto na jednoho, a tu když víš propočet, tak řeknu, ale kdy na to stačíte. Jo? Takže já když to chci zůstat, manželka mi odejde s jiným, tak si řeknu, jo, ale já v tom taky nemůžu zůstat. Musím získat někoho, kdo mi s tím pomůže, anebo to musím taky prodat. Takže další lapál je s tím, když si půjčuju na nemovitost, tak chci v ní bydlet, nicméně to prostě také je život a s tím člověk musí počítat. Výhody. Jaké jsou výhody toho, když si půjčím, tak je to naprosto jasný. Když ty peníze nemám, což má 90% lidí smysl v milionech, někde nastřádáno, tak ta splatnost hypotéky je dneska až 30 let. Pak jsou různé hypotéky, které mají životní cyklus, kde platíte jenom úroky. Je to oblíbený hodně ve Spojených státech a tam platíte jenom úroky, přechází to z rodiny na rodinu, někdy nesplácíte z jistinu. Pořád splácíte do kolečka jenom ty úroky. Já myslím, že teďka už to tam docela zakázali v souvislosti s tou hypoteční výměnou, a takže i takovýhle je nástroj, jak se lze dostat k hypotéce. No, když se podíváme na investici, financování hotově, či na hypotéku, tak podíváme i na hypotéku, pokud výnosy z pronájmu převýší nákladové úroky, respektive tu reálnou representnou sazbu, tak může být výnosná. Když kupuju hotově, chci pronajímat, tak je to v podstatě jasný. Já se to koupím za 3, dávám 3, teď to nějakým způsobem pronajímám, ta návratnost investice se mi vrací. Pokud si na to půjčím a chci to zase dál pronajímat, tak tady to doporučuji jenom v bonitnějších regionech, nebo když jako extra dobře koupíte. Protože samozřejmě, když si vezmete nějakou hypotéku, kterou splácíte, k tomu musíte přidat pojistky, co vám řekne banka, to je životka nebo nějaká riziková, a teďka tohle musíte splácet, teď jste v tom objektu, kde ten byt máte, tu investici, a ještě splácíte poplatky do fondu oprav. Takže každý si myslí, že to je jenom platí tu hypotéku. Tam platíte i vedlejší věci. A to je nevýhoda u toho nájemního bydlení, kde tady to se vůbec o to nestaráte, stará se o to, co vlastně ta kontrola skončí. Takže i když si pořídím bydlení jako investici na hypotéku, tak proč ne? Ale člověk to musí mít velice dobře spočítaný a dát si to pěkně pod sebe, jestli se mu to vůbec vyplatí. Další věcí je to, že v podstatě u té hypotéky se nikdy nemůžete rozhodnout ze dne na den, že s ní skončíte. Ta nemovitost, kterou vy pronajímáte, nikdy není po celých 365 dní v roce plná. To znamená, vy tam máte pořád to Pareto, jestli vám to něco říká, Pareto princip 20 na 80, 80 na 20, tak pořád to funguje, že prostě 80, když máte ve skříni 80% triček mám tam leží a 20% máte oblíbenou a pořád je držíte. Nikdy to není obrácený. Takže tady taky musím počítat s tím, že 20% toho času, který já pronajímám, bude volnej, nebo budu z nájemce tahat do dluhy. No, což je největší problém dneška, to vám můžu říct, z pozice člověka, který je za to zodpovědný, že máte nájemníka, který vám z tebe hory doly chce bydlet, vy to chcete pronajmout, tam se to jako potkává, to je nabídka, poptávka s nabídkou, a jenom prostě má v průběhu toho životního cyklu nějaký lapály a teďka nesplácí. Teďka vy musíte platit hypotéku, a ono prostě nesplácí. Takže buď vám uteče, tak vy se s ním soudíte, nebo to si nějak chcete vymámit, on chce splátkový kalendář a už se vám to prodlužuje a ten business model už se vám tak nějak blíží. Takže jo, je to dobrý si to koupit, ale mít tam nájemce, který je garantovaný, který je slušný, který platí a mít to po celou dobu svého života. No. To až někoho takového najdete, tak řekněte. A to máte nějaký systém nějakého vyhodnocování, že chcete na nájem bude OK, tam si říct 5 let. Systém na to nemáme zaručený, nicméně určitý scoringový model máme. Že ten člověk musí doložit, že je schopný splácet. To znamená,
máte práci, pracujete, nájem je ze službami 7 měsíce. Stačí vám to, nestačí vám to, jste na to sám, budete mít spolubydlícího a tak dále. Samozřejmě dneska pracujete a za 14 dní nepracujete. Jo. Ale samozřejmě někdo, kdo už má nějakou historii pracovní, tak asi je tam nějaká pravděpodobnost. Samozřejmě se stává úplně normálně a běžně, že ty lidi neplatí a že to s nich dostáváte, to znamená, všechno je monitorovaný v systému, ten pouští na to různý alerty, máte na to různý procesy, jak to z toho člověka slušně dostat, když ne, tak bohužel dochází k soudním sporům. Bohužel ten váš, když ho chcete do toho vašeho nájmu, aby vám to platil, abyste fakt mohl vydělávat, tak se skrývá a je to problém. My máme výhodu větší firmy, že jsme kapitálově silnější, máme větší ansábl, máme advokátní kancelář, máme dost právníků. My si samozřejmě nemůžeme dovolit, ani nechceme, není to vůbec v souladu s naší politikou a s přístupem dělat nějaké věci, které nejsou v souladu. Vytáhat to za uši, upelnit si toho člověka, že nejde. Buď právně jdeš, skončila ti smlouva, nebo právně se ti nechce, tak tě dáváme k soudu, pak to těm lidem narůstá o náklady soudního řízení, poplatky z prodlení, když je tam přes tu nájemní smlouvu, tak už je to bezdůvodné obohacení a těch definicí a těch poplatků. Je tam tolik, nový občanský zákoník na to poměrně pamatuje, kdy už dneska musíte mu posílat dopředu výzvy, kde mu vyčíslíte tady ty náklady a on do 14 dnů by měl přijít nějak se dohodnout, že 70% lidí se prostě nechce dohodnout. Pořád má za to, že nějak teče, nikne, teď je móda hodně, se dává do insolvence, další na sebe. Insolvence, prostě oddlužení, to je strašný šlágr tady a lidi ještě nadávají, teda jako ty mi nechají málo, že má 800 000, který si půjčil, vyjde jenom na 250, tak to už nebude. Ale to už jsme trošku někde jinde. Takže jsme si říkali, co ovlivňuje návratnost investice do nemovitosti, to jsme si neříkali. Co tak ovlivňuje návratnost investice do nemovitosti? Co si myslíte? Místo. Přesně tak, je to lokalita, je to, jak jsem říkal, cena těch zdrojů, který mám. Jo. Jako jestli mám na úvěr, nebo mám hotovej, jestli se to učil od babičky, nebo od rodičů, tak pořád tady ta cena těch zdrojů, cena toho kapitálu vám ovlivňuje výnosnost, respektive návratnost investice a následnou výnosnost, kterou vy požadujete. Samozřejmě pořizovací cena. Takže když koupím někde dobře nebo špatně, tak to má velký vliv na to, jak dlouho se mi ta nemovitost investice bude vracet. Region, lokalita, když je to uveden, ovlivňují jak návratnost a výnosy, tak i likviditu při tom prodeji. To znamená likviditu při prodeji. Když si koupím byt v Praze nebo v Ústí nad Labem, ne v každé lokalitě, a chci to najednou prodat, tak zjistím, že v Ústí nad Labem budu čekat jako vlastně dlouho, pokud nebudu hodit dobu cenu, ale z marketingového pohledu je nízká cena i vysoká cena, nebo je špatně. V Praze myslím, že je ta situace obrácená, ale tam je zase větší konkurenční nebo ostřejší konkurenční situace, ale pořád mám větší pravděpodobnost, že se zbavím té nemovitosti v Praze než Ústí nad Labem. Takže i ta lokalita rozhoduje, za kolik to prodám a jak rychle to zlikviduji, jak rychle to prodám. Vývoj ceny na trhu nemovitostí jako takový. Pochopitelně to, jestli vydělám nebo prodělám, tak myslím si, že ještě před půl rokem, před rokem byla situace na trhu nemovitostí špatná. Od roku 2008, když jste se dívali na vývojový grafy, tak to pořád klesalo. Byty tady v Ústí nebo krásný Březno, 3 jedničky, nádherný, v krásném domě, ty už se prodávaly za 300 000 korun. Tady ve městě byty pod 1 000 000, 100metrový cyklový, neuvěřitelný. Teď už se situace zlepšila, takže o 30% a už je na tom možno vydělat a mám kamarády, spekulanty, respektive investory, kteří si v té špatné době koupili několik bytů a dneska prodávají s pěkným ziskem. Tak to je přesně o tom, buď mít kapitál, to je o tom volném kapitálu, mít nos a nějak se tím zabývat a vystihnout tu situaci a trošku se v tom vyznat.
takže tam mají návratnost 20%. Co myslíte třeba o kupování materiálu v dražbách? O kupování v dražbách s tím nemám úplně extra zkušenost, nicméně vím, že v dražbě musíte mít taky trošku štěstí a jdete do rizika, že budete zvedat dlouho, pak vás ty emoce převálcujou a tam máte spekulanta, který vás to táhne, to asi znáte ty případy, přišli na dražbu 4 lidi a teďka jeden z nich byla kavka a zvedal a vy jste věděl, že ta nemovitost má strop někde na 800 a byl byste v pohodě a vůbec tam prostě dal 800 padá. Co je tak 900, on 900 padá. No tak, a nebo vám rovnou prostě na to letě před tou dražbou řekli, hele, dej mi pade a jako já vyjdu. Takže takovýhle kouzla znám kamarády, co se s tím docela živili, vždycky, zejde na dražbu, tak v pátek jdem vařit, takže to bolí. Takže, ale ty mají parametry opravdu jako stěhováku, to tam nemůže přijít někdo jako my, ale dej mi pade. To je to pořizovací ceny, respektive ještě bych se vrátil, co ovlivňuje návratnost investice v nemovitostí v regionech a vůbec. Náklady na údržbu nemovitosti, doba obsazenosti, jak jsem říkal, nikdy není 100% vše obsazené, hodně zvolený nájemce a tak dále. Náklady na tu údržbu, pozor, člověk vždycky vidí jenom koupím nemovitost, investuju a je to jasný. Investice do objektu, do nemovitosti, to je přesně ono. Jo. Protože není na 14 dní ani na půl roku ta investice, máte ji na léta, tak počítejte s tím, že ten byt se bude opotřebovávat, ten objekt, ta fasáda, infrastruktura toho domu, střecha se bude opotřebovávat, bude tam nárok na nový otopný systém a tak dále. Další věc, že budete, když to nebudete mít solitární dům, který budete pronajímat nějaký firmě za 40 měsíčně, což je asi sen všech, a ta firma si ho ještě za svý peníze opraví a nic po vás nechce, tak je ideální situace, tak jste členem SVJček, to znamená, to známe asi domova, společenství vlastníků bytových jednotek. Takže vy musíte být na ty schůze, musíte nějak prostě mít vliv na to, že si tam kolegové neodmávají fasádu, zateplení za 1,5 milionu, který to mají už dohodnutý s tou firmou. Všichni 3 v předsednictví už jsou spřáhlí, protože každý se dostane na dovolenou, takže do takovýchhle problémů se dostáváte a nejenom platba, kromě hypotéky do fondu oprav, se vám fondu oprav na 3 jedničkový byt 45 Kč na metr zvede na 80, ale vy s tím prostě nemůžete vůbec nic dělat a tím pádem vám zase klesá. Zkracuje se doba návratnosti vložených investic a jako to, že to bude někdy vydělávat, to, že si vemu hypotéku a platím jí, to není, že mi to vydělá. To je prostě, že umožňujete zatím jenom ty náklady, které jste do toho vložili, co jste si půjčili. Nejvyšší ceny nemovitostí jsou v regionech s nejnižší nezaměstnaností či v rekreačních oblastech. To je jasné. Nejvyšší ceny jsou tam, kde je hodně lidí, kteří jsou bonitní a můžou to nejrychleji splatit. Na tom všem, na té nemovitosti nemá velkou cenu až tak na stavba. Ale vždycky ten pozemek. Protože pozemek a lokalita je jenom jedna a bývá dobrá nebo špatná. A když si na to vystříhnete barák za, já nevím kolik, tak teď se vždycky dá bourat. Ale jakmile luxusní dům postavíte ve špatné lokalitě, tak s tím prostě nic neuděláte. Ten barák je strašně špatně likvidní, respektive za málo, a to je ta špatná investice. Prostě když chce někdo investovat do toho, tak opravdu si musí dát práci s tím průzkumem toho trhu, kde jsou dobré lokality, existují mapy, dneska to je realitní promakaný. Když se svěříte do rukou nějaký dobrý realitní kanceláře, tak vám skvěle poradí, jako na tom budete chtít pracovat sami, tak nedoporučuji inkluzivní, ale fakt se tady to pojí. Protože jedna možná není od věci se někdy mrknout i do územního plánu města. Dneska je lokalita perfektní, pak zjistíte, že v územním plánu města změnili tuhle parcelu z orné půdy na výstavbu pozemní komunikace a vám tam za 3 roky bude ještě dálnice a zase jste mimo. Takže zvážit veškeré aspekty, které se zdají jako
marginální a vedlejší, ale v době, kdy do toho dáváte několik svých milionů, za který jste někomu zavázaný, že splatíte, tak se na to fakt podívejte. Jak jsem říkal, nejvyšší ceny a nejlikvidnější nemovitosti jsou buď v těch velkých městech, anebo v rekreačních oblastech. V rekreačních oblastech to je jasný, protože rekreace rovná se luxus a co je luxusní, to je drahý. Co je luxusní, to v podstatě člověk nepotřebuje. Jo? Taky mě stačí hodinky za 800 korun nebo za 180 000. A už pak na to nekoukáte a ten trh funguje, takže ta poptávka tam prostě je a v době, kdy člověk chce někam dát peníze, tak už své bydlení má, tak si koupí buď hezký auto s otevřenou střechou, anebo si koupí nějaký rekreační objekt v žádné lokalitě, kde je opět ta likvidita výborná, to znamená, prodáte to většinou s výnosem, zajímavým výnosem, nebo i rekreační objekt můžete pronajímat normálně na trhu, to si běžně dělá, kamarád má 3 apartmány v Rakousku, já jsem si mu před 10 lety smál, bral si jim na hypotéku, no dneska je v pohodě, má to plný, jezdím tam Holanďani, jezdím tam Češi a celoročně v průměru tak 2 měsíce v roce to má prázdný, to si to chce užít taky sám, tak to je taky investice, kterou bych doporučoval. Jestli tady nebo venku, je to zase v určitých řádech, je to dražší, ale zase je to držák. Je to normálně reálný, je to reálný. Třeba Rakušky? No jasně. Ale protože Rakušky to jsou takový nápady, takový povolení, že se nebo nepustí. Jako oni kdysi byli docela kostnatý a v tomhle jako dost rigidní, přesně jak říkáte, ale asi před 5 lety je kdo jiný než Evropská unie donutila ten postoj změnit. A tam, než jste prodali do Rakouska často, tak tam, než jste jako mohl koupit v kanceláři jejich apartmán nebo dům, tak oni to museli prokazatelně předtím nabídnout, nevím jestli 3 nebo 5 uchazečům z Rakouska. No, nejdřív to museli být domácí lidi a oni řekli, jo, přišel, nekoupil, zase tam byla určitá lhůta, aby to nebylo 6 let, to bylo v inzerci apartmán. A dneska už je to normálně běžný, to standardní procedura. Je to s povinnýma poplatkama, že tam musíte mít notáře, že vám to všechno dělá notář. Tady si to člověk pořád v Čechách mastí na koleni. Počkej, já si tu kupní smlouvu udělám, notářskou úzkou oni nechci na peníze, to je zbytečných 5 000, tam sám vůbec nikdo o tom nediskutuje. A ve finále jste rádi, že to tak je, protože to máte všechno pokrytý, oni jsou velmi decentní a slušný a je to vyřízený. Takže když bych měl investovat, tak asi tam. Teď tam probíhá masivní výstavba, to je neskutečný, apartmány, domy, které jsou na prodej, což absolutně před 5 lety vůbec jste to nikdy neviděli. Tak, a samozřejmě ty věci platí vice versa, to znamená drahý jsou nemovitosti v regionech bonitní, levný jsou nemovitosti v regionech, kde je nezaměstnanost, kde není do čeho píchnout, a to je třeba určitě nad Labem, nemyslím to nějak špatně, ale prostě tady jsou ceny poloviční, třetinový, než jsou v Praze. A tady si fakt počkáte, než něco dobře prodáte, nejdřív vám tam projde 10 lidí, kteří to chtějí koupit a on to nekoupí nikdo, už je před vyřízením, tady pak to spadne. A co se týká bytů na pronájem, taky, proč ne, ale musíte prostě počítat s těmi riziky. Pokud je to na hypotéku, nekoupíte špičkově, třeba na té dražbě, jak jste tady řekli, a nekoupíte dobře, tak spíš se ani nedělat. No, pohlídnout se po jiných lokalitách, oblastech, radši si vzít těch peněz víc, nebo investovat víc, ale tam máte jistotu, že vám potom ty lidi nerozbijou, což tady je to tak kultura. Co já vím, tak ve Špindlu stály projekty, které měly určitou neobsazenost během té krize. A ono potichoučku se všechno rozprodalo a už jsou tam nový lokality, kde se staví a už zase rostou nový apartmán, nový domy, který jsou na prodej. Společnost CBI Group taky má jednu takovou investici na Slovensku, v Nízkých Tatrách, jsou ty Malá Fatra, Hrabovo, kde se vystavěly
takhle apartmány a část se pronajala, respektive část se prodala dopředu, a část se pořád pronajímá zájemcům prostě o tu rekreaci a funguje to. No, jo, máte pravdu, ono to asi nebude tak, že to postavíte, jako to bývalo dřív, ještě ve fázi v podstatě projektu, když jsme měli mance rozprodaný. Když jsme měli s velkým rozdětím, tak ještě to bylo ve fázi stavebního řízení, bez povolení a už bylo 80% bytů prodaných. Myslím, že tato situace už nikdy opakovat nebude. Když se podíváme na investici do nemovitosti za účelem pronájmu, jak jsem říkal, tak tam počítejme, že to bude na úrovni investičního produktu, takového středně konzervativního, smíšený fondy, namixovaný větší části z dluhopisů, pak jsou tam nějaké domácí akcie, těch akcí, spíš ne moc nejvíc, až bude vám to jako nějak nevybočovalo, takže počítejme, když to bude ročně 2 až 5%, tak je to úspěch. Já bych skoro spíš si říkal, že v horizontu 10 letech, když budete na svých nebo 1% na aktuální úrokovou sazbu nebo na průměrnou, tak to bude úspěch. To bude za předpokladu cash financování. Jasně. Ta hypotéka prostě tam s tím zamíchá. No, platíte nákladové úroky velký, když si do toho připuštěte různý pojistky, které musíte mít jako životní pojistku, rizikovou pojistku, pojištění domácnosti, tak si pojištíte nebo nepojistíte, ale to je přesně tak, to je o té hotovosti. Jinak těžko přebijete tu hypotéku, kdyby to 3,5% dalším výnosem, plus ty náklady, to si všechno spočítat, ale na hypotéku to moc neurčí. To je fakt, jako když bych chtěl ulejt nějak spoustu peněz, tak si koupím byty a říct, ale ještě to budou mít děti moje, tak jim to nechám a oni si s tím poradí a tam už je ta křivka nějakým způsobem narovná a nějak se to potká, ale zatím ne. No, další věc, že můžete vlastnit nemovitost, ale nemusíte ji vlastnit fyzicky. To jsou různý nemovitostní fondy, které jsou oblíbené spíš v zahraničí a už pomalu vstupují do České republiky a vy si to de facto koupíte jako část portfolia, jako v podobě cenního papíru, kde oni mají nakoupené nemovitosti za 7 miliard, z toho je 60% jsou to nákupní centra, 40% jsou to rezidenční projekty a vy de facto investujete. Teď můžete mít garantovanou nebo negarantovanou návratností vaší investice, je to otevřený s nějakým velkým rizikem, ale i takhle v podobě celého papíru můžete vlastnit část nějakého nemovitostního portfolia, což se v podobě, respektive ve velikosti toho bazénu, toho nemovitostního portfolia, který oni mají, spíš vyplácí, protože v tom velkém bazénu, jelikož je hodně to portfolio toho fondu diversifikovaný, jak jsem říkal, jako fondy taky si nesadíte na jednu kartu, tak tam ten pohyb, tam ta volatilita není tak výrazná. Když jsou špatně komerční objekty, což jsou v tom portfoliu, tak vám jdou byty. Když jako stagnuje situace s nájemným, tak vám zase jdou nahoru komerční nemovitosti. Takže to je věc, kterou bych asi doporučoval a já bych ji osobně zkusil, zamýšlím, že něco podobného zkusím. Je to long term, je to dlouhodobý. Jo, není to, že za 7 let prostě máte yield 10%, prostě, nebo za rok máte 10%. Ale pokud si vložit prachy a mám je, tak najednou ono je starost ty peníze nemít, ale ono je starost i ty peníze mít. Jako. Když si to dáte na jakýkoliv účet, tak koukáte, jak vám ubírají, prostě ubývají na hodnotě a teďka kam je dát. Jo. Teď se bojíte, abyste je dal do těch správných fondů. Pokud to sledujete, no, když se rozhodnete tradovat na vlastní riziko, to je asi to jediné, co si ovlivníte naprosto sami a je to i adrenalin a stane si z toho doživotní peníček. To naprosto chápu. Zatím ty nemovitostní fondy, co tady fungují, tak si spíše spravují majetky velkých pojišťoven, bank, kde prostě ty volné prostředky oni investují tady do těchto portfolií a tím pádem jim ty peníze
drží určitou hodnotu, protože objekt, nemovitost, slova non-movable, jestli nehnete, tak má svý kouzlo. A průměrná výnosnost třeba CPI, to musí být na využití jaká? Průměrná výnosnost, jak jsem říkal, je to okolo 5%. 3 až 5%. I vy vlastně to máte jako v krizi, bez krizi. No, v krizi, bez krize do toho vstupuje jako spousta faktorů, kdy si najednou spočítáte, že to je ten váš výnos, pak má společnost samozřejmě to vaše zhodnocení. Ale vím, že tady v těch řádech do 5% se to pohybuje, do toho pak musíte, že každá firma to má na něco jiného. Můžete to použít, že to máte jenom čistě na to. No, samozřejmě jako zajišťovací instrument k dalšímu kapitálu, který použijete zase na něco jiného, jestli dobře rozumíte, ten nějakým způsobem zhodnotíte a zase splatíte ten úvěr, na který jste měli na to portfolio, kterým jste učili. Rozumíte? Není to jenom čistě na to, já mám nějaký majetek, nemovitý majetek a jenom koukám, jak mi v podstatě dělá ten výnos 2 až 5% ročně. No já v podstatě můžu ten majetek vzít, když je čím větší, tím lepší a dá to jako zástavu bance, ale to už jsou speciální, to už je projektové financování bankovní a to už jsou speciální věci, kdy ta banka vám ohodnotí, přijde valuátor, ten vám ohodnotí to portfolio a řekne jo, já ti tady na hodnotu 7 miliard půjčím x peněz. A vy víte, že tady těch x peněz, to už je hra velkých čísel. A vy víte, že vy tady těch x miliard, nebo 100 milionů, který máte na to půjčený, investujete do koupy něčeho úplně jiného a už víte, že tady z toho máte 15%. Rozumíte mi? Je to pákové efekt. Tak, pákové to přesně. Takže takhle to funguje a takhle se to i používá v praxi. Se bavíme o těch 5%, tak to je těch akcionářů nebo té společnosti? Společnost rovná se akcionáři. Takže oni jsou placení jenom mají dividendu. Akcionáři jenom víte. No, to bychom se dostali do detailů, jako nechci ale určitě samozřejmě to má, pan Vítek je jediný akcionář, to si můžeme dočíst v obchodním rejstříku, ale to je běžná, na světě běžná věc, že nemusíte mít jako stovky drobných akcionářů, naopak jako jo. Když jste majoritní akcionář, tak toužíte potom prostě si převzít ten zbytek násilnou formou nebo přátelskou nebo nepřátelskou a když si můžete rozhodovat 100% nad svým majetkem, tak tím je to pro vás jako daleko víc sexy a můžete se ráno zbudit a já s tím mám tohle. Než budete svolávat akcionářský schůze, teď vám to musí odhlasovat, musí přijít určitý poměr, máte a tak dále. Má nějaký slovo. Pardon? Kdo? Vlastně, že Vítek měl ten největší skok na roku, byl vlastně doby, kdy přece přebíral tu Sasku a prodávali Kramerovi. Tak od té doby jsou kamarádi, to vypadá. To víte, že jsou kamarádi, tady ty bossové jsou kamarádi na té profesní úrovni. Rozhodně nevím, jak spolu tráví rovnej čas, ale určitě jako si myslím, že se chovají k sobě velice slušně a vidíte, že v médiích je to naprostá pohoda. To jsou lidi, kteří mají úroveň a kteří to mají v hlavě velmi spořádně. On se právě píše, že se v pár roku Vítek kvůli tomu, že vlastně jako ukryl ty peníze před manželkou, že se spojil s Kramerem. Jo, tak to nevím. To nevím. Tak by to máte správně. To byste odklonil, já ten politik, já jsem jenom odklonil ty peníze. Ale potkáváte toho Kramera třeba na kopávek, tady zase dobrý. Jo, jak to je tak. A zase kupuje nový portfolio. Ale je jasný, že peníze dělaly peníze. Kolega jsem rozuměl, tak umím otočit. Další takovou praktikou, která je spíš známá v Americe, je tzv. leaseback. To znamená, že tu nemovitost si koupíte a pak ji následně pronajmete. Respektive, když si ji koupíte a vy tu nemovitost prodáte, to znamená, co dělá spousta lidí, že si koupí nemovitost na bydlení, tu po určitých letech splatí, po 10-20 letech ji zaplatí, pak ji prodá a buď platí tomu pronajímateli nájemný, ale už má cash. Vytáhne prostě z té transakce peníze a užívá si ho ve zbytku svého života. To jsem třeba udělal já, když jsem po 20 letech prodal byt, v kterém jsme bydleli, za velice zajímavou cenu. Šel jsem do nájemního bydlení, který jsem si udělal podle svého a
ty peníze prostě z té nemovitosti, který, jako, na co bych vlastně čekal, ve středním věku, na co bych čekal s těmi penězma, najednou jsou investicí, až člověk umře, nebo před umřením teď co s tím, tak děti, padá, už se klepou. Co po dědovi zbyde, co po tátovi zbyde, já to přeháním, ale ono pozor, takový je život, jako jo. To jsem zažil spousta situací, kdy byli rodiče a prarodiče nešťastní z toho, že děti zajímá jenom to, že má majetek a teďka už jsou zvědaví, jak to fakt dopadne, jestli je to v té závěti, nebo jako vůbec. Jo, takže ideálně na západě je to fakt běžný, že v tom zajímavém věku, kdy pořád ještě si chcete něco užít, tak to prodáte, ty investované peníze jdete do nájmu, nebo tam zůstáváte a platíte zpět nájemný tomu člověku, který si to vzal jako investici a ten milion si prostě užijete, jedete cestujete do Austrálie, koupíte si motor, koupíte si auto, ale pořád, a to se dostaneme postupně k nájemnímu bydlení, pořád i u toho nájemního bydlení máte minimálně společnost ty byty, máte tu jistotu, pokud jste dobrý nájemce, že tam máte smlouvu na dobu neurčitou. A mít smlouvu na dobu neurčitou je to jako, když vlastníte nemovitost. Jo, ale má to mraky dalších výhod. Pokud je nájemce, pronajímatel solidní, myslí to vážně, což je případ naší společnosti, tak nemůže mít byty, respektive nájmy drahý. Může mít předražený. Musí je mít rozumný, protože mu samozřejmě jde, když máte hodně těch produktů, tak vám jde o to, abyste jich hodně prodal. Abyste jich co nejvíc prodal. Abyste jich prodal co nejméně za co nejvyšší cenu. Jo, takže tady je garance toho, že to nájemní se drží na tržní úrovni, na rozumné úrovni, aby ti nájemci tam vydrželi co nejdéle, aby těch bytů bylo obsazeno co nejvíce a tím pádem to krásně plní zase ten účel investice, že potom ve firmách je to o správném nastavení toho pricingového modelu. Jaký si zvolíte, tak vám ta společnost bude fungovat. Pochopitelně, že i ta výše nájemného na ní působí mraky externalit v tom životě, to jsou ty pest důvody, toho si znáte z nějakých strategií, politických, ekonomických, sociální a tržní, kde vám takhle působí na tu cenu a do toho vám ještě něco říká akcionář, který vždycky chce z toho co nejvíc. Takže vaším úkolem je tady to všechno vybalancovat a táhnout tu společnost pořád výš a výš, aby ta investice, o které se bavíme primárně, aby fungovala. No, o regulaci a deregulaci nájemního už jsem tady hovořil, že už máme za sebou. V podstatě v současnosti, jak je to s nájemním bydlením, dostává se opět do popředí zájmu a má opravdu tu výhody, že si ho střihnete na míru, když jdete k takové velké firmě, tak si řeknete, chci malý byt, chci větší byt, chci ho ve městě, chci ho na Bukově, chci ho tamhle, chtěl bych si ho udělat, udělejte mi, prosím vás, něco bytá. Samozřejmě, že je určitá zkušební perioda, kdy máte nejdřív smlouvu na dobu určitou 3 měsíce, platíte super 6 měsíců, ještě lepší, na rok, bezvadný, když je to všechno v pořádku, tak dostáváte de facto smlouvu na dobu neurčitou a to už je smlouva, kterou vy můžete mít na pořád. Nikdo vás z toho bytu nemůže vydat, říct, hele, končíme, protože ta smlouva nikdy nekončí. A tohle je výhoda také velkých pronajímatelů, ať jsou to RPG byty na Moravě, nebo jsme to my, že se chovají solidně, jde jim o reputaci, takže tam i problém by bylo reputační riziko. A najednou se veřejnost ptá, hned jsou to noviny, teď se všichni ptají, proč jste ho vyhodil, proč jste mě tlačil, když měl smlouvu, jo, to prostě nejde. Což když jdete potom k někomu, nějakému pronajímateli, který je individuální, fyzická osoba, který má 2, 3, 4 nebo 1 byt, tak ten to má trošku nabroušený hůždičku, jo, tak ten vám buď smlouvu dá a pak jednou přijde, ale tak do 3 týdnů bych poprosil ven. Když ne, tak ty praktiky jsou různý, prostě jednou přijdete a máte kufry venku u schránek, anebo tu smlouvu vám nedá vůbec, nebo řekne, hele, dej mi ze dne na den, já potřebuji o 300 víc, platíme. Jo, a takže tam už jako je ta situace těžší, nicméně si každý zkusí, jako co se mu líbí, protože oni zase mají
byty v jiných lokalitách, stojí na udělání, každý sníží do nájemné bydlení se nestaráte o placení daně z nemovitosti, což u vlastnického samozřejmě je. Vy se nestaráte o žádné opravy fasády, když vám se porouchá nějaká zásadní věc v bytě, vy to nahlásíte na web, nájemníky, tam to nahlásíte, píšete e-mail, se vám ozvou, samozřejmě ideální situace, tady to všechno, se vám ozvou, udělají to, zase se o nic nestaráte. Namluvíte si Mařenku, tak řeknete, hele, tak ta jedna jednička už je malá, tak zkusme si vzít větší. Když to všechno zafunguje, tak si ve finále, když člověk uzná za vhodný, tak si pořídí bydlení svoje, pokud samozřejmě chce. Takže takhle to funguje, prostě jste svobodný. Nejenom, hele, kámoš, pojďme dělat do Austrálie na půl roku, no fajn. Jedete, řeknete, tam někoho dáte, za sebe ten tam bydlí, s vědomým pronajímatelem samozřejmě, anebo to vypovíte, si sní 4 kufry, vydáte k rodičům na půdu a za půl roku, za rok nebo za 3 se vrátíte ze státu nebo z Austrálie, když jiný pohledy na svět. A vy jako třeba byty nekupujete byty nový, máte na to nějaké kritéria? My nekupujeme byty. My jsme určitě koupili nějaký opět portfolio, který dává dohromady nějaký logický celek. No, protože když máte všechno pohromadě a jste 100%, může být panelák, ne lokalita D, třeba typu Předlice, nebo Trmice, to ne. Vlastně tady už ten investor, co vlastně kupuje, že jo, takový volohlavy. Jo, jsem slyšel. No, myslím, že ty jako... A on to má za 66 metrů, že jo, podnájem, co do výjimku za 66 metrů. No, protože já se mu nedivím a ono to potvrduje jednu věc, že 60 korun na metr je takzvané neziskové nájemné, respektive nákladové nájemné. 60 Ústav soudního inženýrství v Brně, doktor, profesor, já několik titulů, bradář, stavař a ekonom a právník dohromady, jako se za dlouhá léta spočítal a jeho tým to potvrdil, že když vlastníte nemovitost, a jak jsem říkal, musíte to vrážet, opravy, pojištění, buď ji máte prázdnou nebo poloprázdnou, vymáháte dluhy, musíte někoho platit za něco, aby vám vedl, dejme tomu účetní evidenci, tak tady to v nějakém čase, horizontu nějakých 20 let, vám to dává ty náklady 60 korun na metr. Takže do 60 korun na metr vy v podstatě nevyděláváte. To je nákladový nájemní. Až když se přehoupnete na těch 60, na těch 66, takže vidíte, logiku to má, tak se nejenom dostáváte do situace, kdy vyděláváte 6 kaček na metr. Jo, kdy vyděláváte 6 kaček na metr. Takže není to jednoduchý pořídit si byt jako investici jako takovou. Ano, na malé straně mám volných 30 milionů, na kancelář Lexus, realitní v Praze, zabývající se nemovitostmi luxusními, řekne, ale mám tady Itala, který prodává za 23, stojí 20, jinak tržní odhad okamžitě svrchu 29. Beru. A to je ono. Jo. Tomu já říkám investice do nemovitosti. Je mi jasný, že tam ten 4 miliony mezi tím rozdíl bude a že jestli se rozhodnu zítra nebo za 2 roky, pořád ten gap pořád tam bude. Prostě je to lokalita, to staré město, že 27 milionů by nestál byt 200 metrů někde na Zbraslavě. Vlastně. No, myslím si, že jsem skoro probral to, co jsem alespoň chtěl já. Jestli máte nějaké dotazy... Vítek koupil Orko, řekněte nám to. Já tady nemůžu komentovat, co pan Vítek koupil, že nekoupil, ale samozřejmě, že ho koupil. Že už je to od námi, no, že je to od námi. Už se o tom mluvil asi 2 roky, že? No, už je to, už má vyšší většinu, takže je to v pořádku. A spoustu dalšího a dalšího, takže to je člověk, který se zaslouží spoustu hodně. Co vám o tom řekněte, něco zákulisí? Já nevím, já ani jako zákulisní, já se tady do toho jako moc nedostanu, akorát vím, že to není jednoduchý. A když to čtu, jak to někdy jsme jako mediálně, jak to probíhalo, tak teda musí mít nervy, teda špagáty, to vůbec nechápu. Vůbec nechápu, jak je ten člověk klidný a jak to vždycky dobře dopadne. To mě na tom udivuje ještě víc. Že skoro si myslím, že
každá transakce následná má ještě vyšší stupeň rizika. Ale dopadne v pohodě. Prostě s tím se musíte narodit a musíte to umět. To zásadní investice říkala se, může zkrachovat, když nemůže zkrachovat. Může, kdokoliv, když to přeženete, to je o tom přímo, ale když to přepálíte tu vaši investorskou chuť. Protože to však se říká kvůli tomu Německu, že se to Berlíně. Je vidět, že jste dobře informovaný, což mě těší a samozřejmě výborný pozemek v Praze se rozhodně nevyrovná výbornému pozemku v Paříži nebo Berlíně. To tak bude asi nebo smrti. No. Takže to je asi důvod toho pohybu směrem na západ, že tam to riziko si politické nestability je daleko menší a ta výnosnost a návratnost investice je garantovaná. Tak. Já bych se ptal, jakou máte průměrnou obsazenost těch bytů, když máte 11 000. Mohu bych říct, že to je obchodní tajemství, což banka vám taky neřekne, kolik máš špatných klasifikovaných úvěrů. A já si myslím, že na solidní úrovni asi 13-14%. 13-14% bych řekl, že je volných bytů. Do toho musím počítat byty v lokalitách, které se chystají na nějakou větší rekonstrukci. To znamená, my už tam záměrně ty byty neobsazujeme, to spíš čekáme, až ten zbytek těch nájemníků jim najde vhodný bydlení a ten objekt znova rekonstruujeme a dáme mu druhý, třetí život. Takže podle mě je to naprostý toleranci. 100% obsazenosti mohlo být možná opravdu jenom v době, kdy byla ta regulace nájemního, kde stát říkal, tady bude 25, když to všichni drželi, ty, kteří na tom byli ty dekrety z minula, a prodávali to za 60 a pronajímali, tak se to logicky nechtěli pustit. Že jo, vydělávali na tom 30-40 korun na metr, za těch 20 let si postavili dům, spíš si koupili družstevní byt na těch 800, 400 až 800 to vychází podle velikosti bytu. Takže naopak dřív ten nájemce žil na úkor toho vlastníka a teďka to rozhodně tak není, protože je konkurence velká a my teda makáme, už jsme i na Facebooku, jo, to je a jsme teda máme jenom pasivní profil, protože každý nespokojený nájemce s čímkoliv, když si dá večer 3 piva, tak by to moc zneužít. Jako číst ty komentáře je nepříjemný a na odpovídat ani se nedá. Takže ale prostě jedeme masivně a děláme, co se dá. A jediný poznání z každého biznisu je to, že váš biznis řídí klient. Jo. Která firma si začne myslet, že ona řídí toho klienta a ona, ta firma, chce řídit ten biznis, tak brzy končí. Jo, to my jsme striktně trvali na tom, že nájemní bude takový a byt bude vypadat takhle a ty chceš tohle, to ti nedáme, tak ono to fungovat nebude. Že vy, proto máš člověk využít jednu kusu, protože dvakrát tolik musí těm lidem naslouchat a nějak to dlouhodobě vyhodnocovat a pak si říct, hele, my ten přístup musíme trošku přenastavit. Jo. Teď musíte to přenastavit proto, protože když to nepřenastavíte, tak ten nájemce se dnes jako sebere, vezme si 1004 kufry, mám dát tu výpověď, ale dáme naproti k někomu jinému a je konec. Takže dneska se musíte sakra snažit, abyste toho nájemníka udržel, klienta v jakýmkoliv obchodě, který člověk má, tak aby ho udržel a aby ta křivka stoupala, neklesla. Musí to měřit. Zásada je všechno mít pod kontrolingem, prostě mít operativní kontroling, strategický taky operativní na týdenní bázi, všechny ty kritické veličiny, které vám hejbou s tím biznisem a dovedou vám říct, když se sledujete, co se může stát, když, tak to všechno musí fungovat naprosto pečlivě. Na kolik investujete do rekonstrukcí? No za poslední, díky, zase jste mi nahrál na směč docela, za poslední 3-4 roky, 3,5-4 roky, skoro miliardu. Když to rozpočítat třeba na metr čtvereční, jako průměrný za rok? Ale tak na metr čtvereční to nevím, ale je to miliarda, když se že to bylo 11 000 bytů, tak na ten jeden byt, kolik to bylo, 100 000, tak 50 a dostali jsme se na jo, takže to je nákladu, takže to je... Jaký časový horizont 10 let, jako 2010? Jako návratnost, nebo... Ne, máte vlastně, že jste investovali 2000 na metr čtvereční na 10 let. No my jsme investovali jednu zásadní sumu, která
která musela zákonitě přijít po ukončení té regulace toho nájemného, kdy, jak jsem říkal, když jste dostal 20 jako vlastní, co jste z toho chtěl opravit? Nic. Takže teď přišla ta regulace a my jsme museli nainvestovat strašné prachy do toho, aspoň aby byly všude plastové okna. Aby všude se spravily střechy nebo udělali nové střechy, kterými by teklo a ten barák spadl. Takže to byly zásadní investice a postupně se ty objekty modernizují, kde se... Plánujete jakou investici třeba jako na 10 let? Pořád. Teď jsme třeba dělali 5letý plán, který vyšel na další 3/4 miliardy. Takže teď si musíme rozsýkat ty priority vůbec, jak to bude vypadat, musíme se poradit s tím, musíme se poradit, co s tím děláme, protože ten čas na tu nemovitost působí. Prostě ten kyslík, ta oxidace, nerezne vám jenom v foutě, ale to vám větrá fasáda. A to je asi další věc, že paneláky se vytvoří 50 let, ta konstrukce, když se může rekonstruovat. Ty paneláky vlastně čekáme už, že víme, co se bourají. Víme, co se bourají, nebo se, jestli někdo jezdíte do Drážďan, na to Drážďanský náměstí, kde je ta Pragerstraße, tak tam je ta fontána, tam jsou ty shopy a nad tím je vedle takový kulatý kino a nad tím jsou takový hezký opravený panelák ve městě. Tak před 5-6 lety se ten panelák vystěhoval, až na skelety se prostě z něj vyrvalo úplně všechno a de facto zevnitř se postavil znova až po tu fasádu. Takže zůstaly dispozice, ale ten objekt se de facto postavil znova po té vnější a vnitřní stránce, jenom konstrukce, ta železobetonová konstrukce zůstala celá. Takže buď to zbouráte, ten panelák, což je obrovský náklad. My třeba máme, jestli víte, sídliště Janov v Litvínově, tam ta skladba obyvatelstva je taková jako citlivá a on se postupně vylidňuje, protože ty lidi utíkají, nemají práci, že lidé jako dřív volili sudy Chemopetrol, dneska to prostě Chemopetrol už jede na 40% výkonu a teď jsou tam prázdné domy, tak my je prostě konzervujeme, vyří se dnes toho všechno pohoví, veškeré topení a trubky vyřežeme, prodáme do sběru a ten dům se prostě zakonzervuje. Samozřejmě jednáme s městem o tom, tomu záleží, co s tou lokalitou, tak jednáme o tom, že bychom to strhli, ty domy, zůstal by tam pozemek. Když jsme zase u toho, my to strhneme, sežere to náklady, ale ten pozemek jako takový nemá pořádnou cenu, kdo bys tam, jako kdybychom to měli jako developerský projekt. Jo, teď to rozsekáme na parcely, zasíťujeme, to je v pohodě. Ale tahle perspektiva tam není. Třeba v Třinci jsme udělali věc obrácenou, nebo jako tu, že jsme tam starou, 150 let starou lokalitu zbourali na obrovském pozemku, to se zbouralo. Je to na výborném místě, poblíž centra města, zároveň pod horou, v územním plánu města je rodinná zástavba, zasíťovaný metr se prodává za 12 korun. Prostě to je ideální situace, kdy ty náklady stály do 700 000 korun. Jak si myslíš, že by parcela měla mít průměrnou cenu třeba pro rodiny? Ono záleží samozřejmě na velikosti, kolikrát z velikostí klesá ta cena, ale je to o té lokalitě. V Praze 2 500 vás může stát 5 000 parcela na rodinných domech. Co by tak v Ústí je běžná cena okolo 1000 km. Jestli to vystoupilo zasíťovaná, jestli to vystoupilo na nějakých 1200 korun, vím, že Skorotice jsou už na 1200 korunách zasíťovaného pozemku, já tomu říkám sídliště na Ležato. Jo, takže to je. Já bych přemýšlím, že by dělal takový developer, že vlastně ty lokality, které jsou ve špatném stavu, tak by právě to přidělával na něco řeší. To je možné. A vždycky se musíte dívat na to, jakou máte, jako, jak říkám, není problém vyrobit, ale je problém prodat. Jo, to je ze vším. To znamená, když máte myšlenku, je to fajn. Když máte peníze a záměr, na papíře je to ještě lepší, ale teďka mám tady kupce, je tady, protože co je cena? Cena jako číslo je vnímaná hodnota za peníze. Jo, to není nic jiného. Jestli ten člověk, jestli vůbec je ochotný za to zaplatit, rozumíte? Když jsme byli v Praze, tak tam je situace, tam si myslím, že byste neměl problém. V Ústí třeba taky ne. Je to zase o té lokalitě, bo vy musíte vystihnout situaci, musíte mít dobrý zdroje, pak musíte mít klientelu, která to koupí, takže si musíte být jistý, že tady nejenom stoupá zaměstnanost, že je to v pohodě a že ten projekt, který já mám, tak to rozprodám.
Víte asi ty Skorotice tam. Když se jdeš Ústí, tak když vyjedete severní terasa a pak jedete na Německo, tak tam je tam jedný. No prostě louka to byla a udělali z toho pozemky. No, tak tam je obrovský pole, který přidají na pozemky a to se taky za 10 let prodala jedna 30%, 30-40%. To tam prodají za 23 000. Ale zase ten člověk to výhodně koupil od lístku. No, tak koupil za pár korun. Takže zase to je jiná sféra. Právě CRT, že jedno z mála firm Čechách, která může dělat takovou toho klasickou developer, šáfy, máte působí do republice. My děláme ale spíš takový menší projekty. V Praze se stavěly rodinní domy a teďka nevím ty lokality, asi 2 nebo 3 lokality, co by měla být 10 let zpátky, tak se postavily rodinní domky, úplně v pohodě se to prodalo. Teďka se plánuje další etapa rodinných domků, protože ta doba. No, před 3 rokama to udělat taky to nesmysl. Radši otočím ty blíže něčím jiným, ale teď je přesně ta doba a to je ten účink na tu investici, který ten investor musí mít. Teď chci investovat, teď to koupím. Takže spousta externích vlivů, který musíte brát v potaz pro to, aby vám to vůbec dávalo smysl. Vlastně všude na západě si všichni už paneláků, že to střídí do rodinných domů, které v Čechách máme spoustu paneláků. Takže asi to taky přijde. Když jsem se díval, pořád jde spousta paneláků, ale zase je to o těch lokalitách. No se to jako, ten prstenec se zužuje a ono to jde jako do města a ty lidi se dá se říct, jako segmentujou, že ti někteří, kterým to nevadí a nemusí ráno stávat do práce, a někam jezdit nebo do školy, tak můžou zůstávat v těch Lyžířích. A ty, kteří jako pracují a chtějí v centru dění, zábavy a nákupů, tak jdou do toho centra, oblíbená je severní terasa. My to máme 100 bytů, ne 100, 500 bytů. A jako to je plný. To je prostě plný. Beznadějně plný, poptávka je to v té lokalitě. Říkáme panelák, on není zateplený. Je udělaný zevnitř a není zateplený, ale poptávka tam prostě je. To je to o tom místě, v lokalitě, v tom pozemí. A když to je pustí, jak by podle těch lokalit, který máte teda to lokality, třeba ta severní terasa do Měnice. Top lokality velmi žádaný jsou Skřivánek, který víte nad Mošnova, Ondříčková, takový ty německý starý doby, co měl management chybičky. Pak je to Bukov, což je Vojnovičova, kapitána Jaroše. Já myslím, to jako můžeme vysoká poptávka. No to je ono. Jako bych máme 100, ale tady to jsou vysoce poptávaný. Je to Střekov, Truhlářova ulice, nahoře. Je to Hrnčířská třeba ve městě. No, je tam Fofry, je tam trolejbus, ale určitě typ člověka chce bydlet ve městě. Prostě chce to mít kousek na nádraží, protože jezdí do práce. Kolik máte třeba bytů v Krásňáku? Třeba jaký je katastr takovýhle? Jsou tam nějaký byty? No, my tam máme jeden dům. A spíš jako panelové domy? Který se budeme chtít do budoucna zbavit. To se neděje. No, ten byl úplně v pohodě, byl jeden a teďka tam před 2 lety někdo skoupil ostatní 2 paneláky nebo 3 a je tam osazenstvo taky, jaký je a to lokalitu prostě došlo dolů. Nej to náhodou ten, co se teďka nabízí za 6,5, teď nějaký vyjel na S-Reality, panelák 40 bytových jednotek, 30 částí. Milionů. No. 40 bytových jednotek, z toho 10 je obsazené. My to teda nejsme, tak to bude někdy neprodáváme, ale za 6,5 milionů. No právě, že to je jako dost nízký mi přijde. 40, jako. Když je 40 jednotek, když to neplní, za jednu jednotku můžete mít v čistém nájemném no je to 5 000, oni tam jsou 1 KKčka, 2 KKčka, tak těch 200 by to asi měsíčně dělalo, kdybychom byli opravdu reální. Ale tam asi bude nějaká pointa, protože ten makléř tam mluví o tom, že 30 bylo zahájená rekonstrukce, takže tam je tak 200 000 jenom materiál do každého bytu asi předpoklad, no, bez práce. To je. Budete mít klientelu, který je to úplně jedno, nemá žádný nároky. Jo, tak jasně, kdybychom to brali, že... Dostáváš, za co si platíš, jako, tak, takže samozřejmě i tu službu nemůžete očekávat za 3 000, že budete mít vlastní kohout. Jsou lidi, co jako jsou schopní si vymyslet věci, jako že jich je 5 a chtěli by bydlet ve 3 jednice za 9 000. No, myslím si, že už teďka to tak nebude, že zákon sociální bydlení a teď těch příspěvcích na bydlení už... Je pravda, že jim to dost omezili, no. Tak už asi nebude mít ten typický možíš. 4 lidi v jedné místnosti a každý bude dávat sedmičku. No to tak je, jako možná, že jsou lidi, co kupovali byty za 100 000, dneska jich mají 20 a prodává se za 9 000 čistá měsíční ruka, tak to je potom hezká investice. No, to si myslím, že... Ale jako jestli by do té lokality šel, to je takový
To už je o baterkách asi tohle. Tak jestli má někdo ještě nějaký dotaz? Mě ještě zajímalo ze stanovování cen těch bytů. Třeba jakby dokoupil nějaký byt, třeba severní terase, no, tak jak určit tu cenu, kterou je ten byt prodatelný. Tak vy si to systému z internetu, podívejte se, to je takzvaná srovnávací metoda, kdy si prostě vyjedete si několik bytů, podobných lokalit a podobných dispozic a tak dále. A teď si to různě naházíte do Excelu a počítáte. Jedna věc, že tam špatně oddělíte holé nájemné od služeb, což vás zajímá to holý nájemný v pohledu na návratnost investice. A nebo si necháte udělat znalecký posudek. Necháte si udělat, oslovíte soudního znalce, který uděláte tak zhruba 3,5 až 7 tisíc, co je přidáte desítku a on vám zpracuje znalecký posudek, který se zabývá hodnotou té nemovitosti jako takové. To znamená, on to ekonomicky propočte ty prvky, jak jsou na tom starý, jak je ten dům starý, kolik musíte investovat perspektivně do toho, aby to bylo v nějakým áčkovém stavu. To všechno prostě v těch algoritmech, které jsou šílené vždycky ze 6 stránek, ale to je vlastně nějaký tam závazně tou odhadcovskou vyhláškou. Myslíte, že to není nějak ovlivnitelné, ty odhady stanovení cen? To víte, že všechno je ovlivnitelné, řeknete, hele, já chci prodat byt, tak mi udělej odhad, já to musím mít pro někoho, aby věděl, že to je. Ale když si to chcete budete chtít udělat pro sebe, no, já si myslím, že on vám normálně udělá pro sebe. Spíš jako po ty dražby, že jako jsou na dražby, tak tam jsou právě znaleční postupy provedeny. Cena byla stanovená, byla posouzena na nějakou částku. Jo, tak oni si nechávají samozřejmě dělat, to je nějaký etalon, že jo, srovnávací, kde oni si nechají udělat nezávislou třetí stranu, aby jim řekl, ale pevně jak nevidí, podle čeho se řídí. Když jsme se soudili s nájemci o výši nájemného, o té deregulaci, někdo přistoupil, 85% lidí přistoupilo, 5% lidí dalo výpověď a 10% dalo výpověď a 5% lidí se s námi, no my s nimi se soudili, takhle. My jsme se s nimi nesoudili, my jsme požádali soud, jakožto nezávislý orgán, aby rozhodl. Jo, že se s tebou soudím, to zní jako hrozně, ale my jsme řekli, tak soude, tak nám řekni. Protože my jsme mohli prohrát, nebo mohl prohrát ta žalovaná strana, ale soud to prostě udělal tak, že když si přinesete svůj posudek, tak požádá jeho, jestli má posudek, když ho nemá, tak požádá o třetí nezávislý znalecký posudek, udělá nějaký průnik těch informací a oni vám to určí. No, takže samozřejmě existují cenové mapy na Ministerstvu pro místní rozvoj, ty nedoporučují, ty jsou nespolehlivé a vůbec nevím, kdo je dělal. Když se na to podívám já, tak mi to nedává žádný smysl, ale něco je i prostě o nějakým cílu, kolik investovat, to má pro mě smysl. Jo, něco v tomhle smyslu. Kamarád přišel, ale to je úžasný babička, jako nevím, průšvih. Potřebujeme vypořádat, není tam její řízení naštěstí, potřebujeme vypořádat, nevíš v někom garzonka za 250, tak nakonec jsem se na někoho za 180 beru. Jo, a ten za 180 byl šťastný, za 180 tisíc, to 2 roky. A dneska to má hodnotu asi 350, jo, dneska dnešní, 280, 120 tisíc to vejš. No, my to kalkulujeme podle poptávky, podle si prostě citlivosti na cenu. No samozřejmě je to nabídka a poptávka. Poptávka a nabídka. Nabídka, cena, poptávka. Jo, takže když nabízíte produkt, ten má nějakou cenu a poptávka prostě po něm není, tak musíte si to počítat asi kolik klasických rekonstrukcí dáte, že budete rekonstruovat něco jiného než leze a postavit. No takhle, ono kdybyste to dělal úplně takhle, že kdybyste řekl, jo, tak já investuju 3/4 miliardy za 5 let, když to rozpočtu na celý portfolio, tak mi to vychází, že je to 6 000 nájemního na byt průměr. Jo, tak něco, ježiš, dá mi to ten klient, o čem jsem mluvil. Dá mi to ten člověk, který někdy zkusí 6 000, aby mě to vyšlo. Takže v principu je to vaše přání, ty musíte nějak optimalizovat. Ne, tak jaká je to? Tak máme 11 000 bytů v Ústí 3,5 tisíce, tak máme prostě 6letou historii, tak víme,
kde ty ceny fungují. Když fungují, znamená, že ten objekt je plný a že tam není velká fluktuace, když tam nejsou nějaké vedlejší důvody. Tak z tohohle se postupně vyvíjí ta vaše interní cenová mapa a když je někde požadavek po něčem, tak když někdo... člověka, který to vlastně takhle zkoumá. Že jsem já... No, to je obchodní marketing. 3 000 to tam No, to nefunguje. No, tak takhle je to hezky řešený, až takhle není, ale je to podobný, no. Je to 20 deka šunky a naše přihodí, vydržíte těch kolečko navíc, tak mi to tam dejte, je pátek. No, takže takhle to funguje. Samozřejmě, sbíráte informace, sbíráte, že máte nějaký matematický model, jak už tam zadáváte, jak se říká, teorie šedá zelený stup života. Ono to funguje. Můžete mít nějaký model, který vám říká, jak by to mělo být při laboratorních podmínkách. A to používáte jako fakt? Ne, nepoužíváme. Intuici vlastně. No, intuici jako poptávku, jako prostě zkoušíme, testujeme ty léta, teda nastala situace, kdy najednou jsme si řekli, ono musí být, ono se bude regulovat nájemný, to je za 23 korun, já jsem přišel z banky, říkal, ale musíš to udělat, říkám, teď to musíme jako změnit, jaký ceny. Tak prostě z banky financí jsem měl nějaký představy o tom, jak by to mohlo fungovat, takovou citu, nastavilo se to ale ve všech regionech, to klaplo. To se fungovalo to big data, ne? To je strašně moderní, jakože právě velké společnosti používají ty big data, protože mají spoustu dat. Vy máte nějaký informační systém třeba sám. My samozřejmě big data máme. Jako každá firma pojmu big data jsme si vědomí, ale žádná firma s tím neumí. Myslím, že kromě bank a pojišťoven pracovat dobře, úplně efektivně. A samozřejmě vždycky jede ten váš interní systém, vám jede jenom na nějaký procenta, vždycky k tomu biznisu potřebujete jenom něco, ale on má analytické funkce, kdy vám přesně říká, jaký dům je vzhledem k investicím, který si tam nasypal, dneska efektivní, jakou má, dá se říct, poměr cost income ratio, jak je ten náklady a výnosy. Když se dovedete na procenta, kolik to je, bral jsem tam 1 000 000, ono mi to dalo 500, no tak to je poměrně blázno. Takže na to se díváte předtím, než tam investujete, taky nějaká procedura schvalování, jsou velké investice, to děláme třeba teďka, jak jsem říkal, že to vyšlo skoro na další 1 miliardu, tak se musíte podívat na všechny nemovitosti, ty máte podle lokalit, atraktivita lokalit, přesně to, co jsem říkal, A, B, C, D, ty jsou většinou plný. Jsou ty, co jsou plný, poloprázdný z důvodu, že my, když investujeme, tak se nám to rychle vrátí. Jasně, tady Hrnčířská nebo toho vínu nahoře, to jsou takzvané ty milky cows, to jsou ty dojný krávy. Jo, tam, když to nacpete do jednoho objektu, tak tam máte zaručenou návratnost. Když to diverzifikovaně rozstřílíte po celém městě, aby to hodně, takže na řadu toho ty velké objekty, které jsou dobře hlídatelné, dobře obhospodařovatelné a kde je ta návratnost lepší. No a pak na řadu jdou ostatní. No, když se třeba koukáte teda na reality, tak kde se to líbí vždycky večer, jaký jsou ceny pustí? Jednou za půl roku, teď jsem to dodělal analýzu konkurenčního prostředí. Já právě myslím, že máte nějaký software, že už máte ty výhrady, že to už těch zákazníků počítá. Nemůžeme, protože to nejsou veřejný data. To nejsou veřejný data, jako svoje údaje máme. Já mě chceme nějaký software, který dělají tu mapu, že se o tom hodně mluví, že se reality bohou, že na to... Jo. I český reality, no, český internet má aplikaci, kde když si zaplatíte, tak se tam můžete podívat na cenové mapy, ale tam je to, pozor, tam je to kreslený tím, že tam máte zmixovaný takzvaný teplej nájem. Mě zajímá oholý nájem, teda mě zajímá celý, to ten člověk musí mít z peněží. Takže teďka třeba plánujeme modernizaci veškerého otopního systému a různých těch výměníků, co vám dělají doma teplo, který jsou 60 let starý někde. A teďka, když to investujete, bude to náklad, investice bohužel rozpočítaná na 30 let v našem českém státě, tak uspoří nájemci 20% nákladů na teplo. A vy jako investor, já mluvím jako investor, tak proto to dělám, protože dneska on platí 7 000. Poměr 30%, 40% z toho je holý nájem, ten zajímá investora. To jsou ty prachy, to je také štěrády ke mně. Je 40% holý nájem a 60% jsou ty poplatky spojené s bydlením, to je záloha. Záloha na vodu,
záloha na úklid, záloha na výtah, na společný setup. No a teďka si definuju, co já bych mohl udělat, abych pro toho akcionáře udělal zase víc z toho volného nájmu. Větší ten rent income. O ten jde. No tak vydefinuju si příležitosti, to jsme teďka definovali, zjistili, že když předěláme ty kotelny a ty topní systémy, takže ty lidi uspořejí na 20% až 30% na teple. A já těch 20 až 30% připočtu tomu holímu nájmu, oni ubydou v těch vedlejších nákladech, které jsou vyúčtovatelné tak jako tak, ale skrz nás protečou jenom dodavateli tepla, dodavateli vody. My na tom to není, my s tím nemá nic společného de facto. Jenom ze zákona my to proúčtovává, my si dobře rozumíte. U nás končí jenom holej nájem. Takže já se snažím, aby to bylo jako v zahraničí, kdy ne 40% holího nájmu je v tom koláči z toho celkového, ale aby to bylo 60%, v zahraničí to 60-70% je holé nájemné, to je co jde nám, co nám urychluje umožnění splacení půjčky na investici nebo nám už nese to zhodnocení. A jenom 30-40% jsou ty vedlejší náklady. To je přesně pravda. Vlastně těch 5%, co je vlastně jako ten váš zisk, že ten holý nájem z té nemovitosti. Tak, přesně tak. Zbytek, si řekne, platím nájem, si někdo platíte sám nájem, řekne, platím nájem. A každý si říká, nájemný, to je všechno. To je ta voda, to je ta televize, to není všechno. Ten nájem je holej, a to se vždycky týká, ty diskuze. A pak byste říkali asi 5%, kolik máte zisk? Ten čistý zisk v roce a 2% rostl. Nemůžu říct. Vyjděte se na výroční zprávu. Nějaká jiná společnost, kolik byste si mysleli, že to jde dobře? Já nevím. Víte si jako, že obrat je nájemný je 500 miliard. 500 miliardy je obrat nájemný. Pro takovou firmu, jako my si myslíte, že jako 5% měl být jako ten obrat a ten čistý zisk by měl být kolik, jako 5%? Jaký číslo? Čistý zisk by měl být... Procento, co jste říkal? Když je to konzervativní záležitost, tak když to nedojíte, tak 3 až 5%, 3%. Čistý 3%. Takže 2% jsou jo, ono to zní, já jsem když si počítal podle těch formulek, já jsem to nevěřil, že to tak málo, ono to fakt je tak málo. No právě, že to je tak málo. No je to tak málo, ano, investice, to říkám, investice do bydlení. Jako čistě ten záměr, že investuju, budu pronajímat, 20 let si to nechám, prostě je dřina. Hádáte se s lidmi, kteří tam bydlejí, poprvé ten barák, který vám za 10 let začne vykazovat nějaký znaky poškození a pořád se o to staráte, pořád vás hodí finančák, já jsem zapomněl zaplatit. Teď vám ji zvednou, tak ukáže, zase se vám to přibrzdí, tak to přenesete do toho nájemce, podle toho, jak tržně se chováte, jak cítíte. Nájemní zbydlení má smysl jako profilu, máte 10 000 bytů, tam jsou, jak to říkáte dřív, jako měníte třeba byty na to nájem, kde se to doveďte. Nekoupíte tak špičkově, jak jsem říkal, to zase ale koupíte byt v řádech milionů, velmi dobře, to s těmi kontakty, ale když je máte, tak fakt dobře koupíte a fakt dobře otočíte. Já jsem už říká se tomu, já bych řekl, hodně investování.